Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Ano, už jsem s ním asi otravnej, ale prostě dát Rasenia je pro mě pořád přece docela úspěch a proto bitvu, kde dám 7 killů, hodnotím za tak dobrou, že ji bych ji měl zveřejnit. Takže tady máme moji 26. Rasenia se strojem RAM 2. Je to včetně hráno v neděli odpoledne 2.4.2017. Včetně právě s ramem, četař potřeboval dát 3 kily a 12 damage včetě, tak jsem mu řekl, že mu s tím prostě pomůžu. Dal jsem se na min, hned jsem tady zkusil ráno do té PZ4, bohužel ústivá rychlost mého granátu mi nedovolila tento stroj zasáhnout. Objevilo se tady BDR-ko, francouzská pětko a Heavina, nabím si adrenalin, který můj reload sníží po 3 sekundy, což s Alfou 90 udělá toto dílo docela zabiják s brutálním DPMkem a vidíte, že prostě jedu a střílím. Chudák BDR-ko nezmohl skoro nic, teďka mě ještě navíc misnul, takže BDR-ko, teďka jsem ho bohužel neprorazil. Teďka jsem mu nechal malinko HPček, takže touto ranou dokončuju. Leopard jsem myslel, že mě probije, jenomže RAM dispuje na celku slušným pancířem na pětkový metko, on je takový trochu pomalejší. Je to taková spíš metko hevina, ale proti těmhletěm třeba kulometným dělům to je super. Kávečko mě misnulo, tak jenom na to Leoparda jsem si uhantil druhý kill, no a teď jsem si tady začal sypat to kávečko. Chrchl, ten mě teda už probil, no, nicméně já jeho taky, teď jsem zbytečně misnul a teďka nastane tady trošku situace, že se tady budu s četrem trošku tlačit a budeme tady teďka najíždět cikcak, neboli on vystřelí, já vystřelím, on vystřelí, já vystřelím. A to DPM-ko nás dvou je takhle neskutečně velký, že ty tanky nemají vůbec žádnou šanci. Tady jsem teďka už počkal, aby mi to Churchilla ještě nastřelili, bohužel čtař už umřel tady, dostal fokus. Já jsem se tady teda zajistil třetí a čtvrtý kill, tady jsem se zajistil teda pátý kill, na to názor naněl jsem štěstí, že mi ho nikdo nevyžral. No a teď tady zbyl ten Arl, který mi dá teďka ránu a teď zase bál, že umřu. Nicméně PZ4, opět, měl jsem ji na ránu, bohužel RNG nedopřálo, ale velmi rychlý reload toto dělá mi umožnil ho stihnout předtím, než ho vyžere nepřítel. No a Arl teďka jel po mně, ovšem, potom si to rozmyslel, začal útočit do někoho jiného. Já jsem si nabil adrenalin, dal jsem si do něj pár ran. A přece když už se jeho HPčka blíží k nule, tak jsem si, to je právě teď, tak jsem si prostě a jednoduše počkal, až ho někdo nastřelí, abych si ho mohl zabít. Takže docela dost povedená bitva, 2297 damage, to je pěkná pětku, Ace, High Calibre, Válečník, Ocelová zeď, Spojenec, Levheislova medail, Zásadní přínos a Rasenii, to byly 7 kilů, přes 13 základní XP, což je na pětku velmi pěkný. Měl jsem docela i dobrou efektivitu střelby na to, co je tohleto dělo za relativně nepřesný spamovadlo. Takže tak, já doufám, že se vám toto krátká bitva líbila, pokud ano, můžete ji ohodnotit lajkem. Uprostřed na obrazovce máte tlačítko odebírat, pokud nechcete přijít o další videa z mé tvorby, a kolem máte nějaké odkazy na další videa, kde jsem dal právě 7 kilů neboli medaily rasenijských hrdinů. Já vám teda ještě jednou moc krát poděkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Já jsem Xero a ahoj.